Každý z nás už někdy viděl sněhovou vločku, ale jak to, že má vůbec tak zajímavý tvar a jak vlastně vzniká? Teple se oblíkni, a tím nemyslím takhle. Protože dneska si ukážeme, jak vlastně vzniká sníh, proč mají sněhové vločky takovej tvar, jak to, že jsou vůbec bílí, když je voda průhledná. A nakonec, jaká byla největší sněhová vločka? Sníh. Tenhle bílej šmejd padá už miliony let. Sníh je OG. Opravdu. Separ ve skutečnosti ukradl album OG právě od něj. Už v pravěku lidi věděli, že sníh je dobrý na koulovačky, ale taky jako dobrá výmluva na to, že se jim nechce lovit mamuta. Co ale bylo v historii, to nás absolutně nezajímá. Historie je totiž úplně zbytečná. Je to lež. Jenom subjektivní iluze našich vzpomínek. Proto si radši vysvětlíme, jak sníh funguje. Pojď se mnou, Kevine. Dám ti na cigarety. Takže, jak vlastně vzniká sníh? Představ si molekulu vody. Ta vypadá takhle. 2 vodíci, 1 kyslík. Bydlí si vesele v mráčku a najednou je jí zima. Když teplota klesne pod nulu, začne voda mrznout a mění se na krystaly ledu. Ty krystaly ledu jsou postupně těžší a těžší, až se konečně mraku neudrží a spadnou dolů. Ale krystaly vody nejsou jen tak ledajaký krystaly. Mají totiž vždycky stejný geometrický tvar. Šestiúhelník. Ale jak je to možné? Jak fungují atomy? Tohle je molekula vody, H2O. 2 atomy vodíku a 1 atom kyslíku. Ať už si vodík nebo kyslík nebo jakýkoliv jiný prvek, pořád si jen jádro, kolem kterého lítá několik elektronů. Podle toho, kolik elektronů kolem tebe lítá, takový máš jméno a superschopnosti. Sněhové vločky se vytváří právě díky elektronům. Elektrony se spolu moc nekamarádí, protože mají negativní náboj a nechtějí být blízko sebe. Stejně jako Dwayne Johnson a Vin Diesel nebo křesťani a selský rozum. Prostě se navzájem odpuzujou. A teď pozor, tady se to všechno stane. Máme ty 3 kamarády. Vodík, vodík, kyslík. Pro naše vysvětlení si představ, že kolik máš elektronů, takovej seš level. Vodík má jen 1 elektron, dáme mu teda level 1. Prostě slaboch. Druhý vodík má taky jenom 1 elektron. Ale kyslík má těch elektronů 6. Je to level 6. Už trošku větší frajer. Kyslík stojí uprostřed, jakožto největší borec s nejvíce elektronama a drží ty 2 ubohý vodíky. Kdyby byli všichni stejný level, stále by rovně vedle sebe. Ale jak jsme si řekli, elektrony se odpuzujou, takže nastane souboj elektronů. Ale jak si dovedeš představit, kyslík je level 6. Takže velmi jednoduše přetlačí ty 2 vodíky s levelem 1. Odpuzuje je od sebe, a to tak, že mezi sebou vytváří úhel. A ten úhel je 104,5 stupně. Ale jak ten úhel vlastně vysvětluje ty šestiúhelníky? Maximální počet vazeb. Všechno ve vesmíru hledá jen lásku a přátelství. A to platí i pro molekuly. Každá molekula má z nějakého divného důvodu tendenci se kamarádit s ostatníma molekulama. Aby bylo uspořádání co nejstabilnější, molekuly se vždycky organizují tak, aby měla možnost se chytit co nejvíc dalších molekul. Příroda totiž zjistila, že šestiúhelníková neboli hexagonální struktura umožňuje každý molekule maximálně využít všechny svoje ručičky pro chytání dalších molekul. A tahle vazba potom vytvoří nepravidelný hexagon, aby si našli co nejvíc kamarádů. Jo, ještě ten název hexagon, jo, to jsem se dočetl, že prý pojmenovali po nějakým týpkovi, co se jmenoval Hexa. On tenkrát chtěl spáchat nežití v Robloxu tím, že kámo chtěl skočit z paneláku a dopadl zkroucený jak prostě do tvaru šestiúhelníku, tak proto hexagon. Jak se tvoří sněhové vločky? Tím, jak krystaly ledu padají přes různě teplej vzduch v oblacích, začnou se ty hexagony rozrůstat. Vždycky se rozrůstají na hranách.
to je to místo, kde jsou ty mikroskopické ručičky. Takže pokaždý začnou růst takové větvičky. A podle toho, skrz jakou teplotu vločka zrovna padá dolů na zem, takovej tvar bude mít. Čím studenější je vzduch, tím delší jsou ty větvičky. Pokud je teplota menší, větvičky nejsou ani tak dlouhý, ale spíš tlustý. A kvůli tomu je každá vločka vlastně úplný originál. Protože stačí, že zafouká o trochu teplejší vítr, pak zase studenější a máš úplně jinou vločku. Ale vždycky podle stejných pravidel. A by the way, takový šestiúhelníky můžeme vidět i jinde v přírodě, nejenom ve sněhu. Například v Irsku existuje místo jménem Giant's Causeway, kde takovýmhle podobným způsobem krystalizovala dokonce i láva a vytvořila tak bazaltové sloupy v podobě hexagonů. Nebo například včelí úl. Včely jsou takový mástři, že dokonce tenhle šestiúhelníkový tvar využili proto, aby maximalizovali prostor pro skladování medu. Prostě šestiúhelník je nejlepší tvar na šetření místa a lepení kousíčků k sobě. Zdá se, že včely nejsou zas takový blbci. I když týpci vymysleli tak matematickou věc a nechali si narůst kamikaze žihadlo, který použijou jen jednou a naposled, to nepochopíš. Líbí se ti moje symetrické tvary? Jestli chceš vidět víc, podívej se na můj Linktree v popisku. Nani? Já ti dám ty šlajsko. Ne, ale já jsem podnikatelka. Ještě Ignite bych ti dal. Proč je sníh bílej, když voda je průhledná? Skvělá otázka. Voda jako taková je průhledná, protože světelný paprsky jí prochází docela rovně. Nezlomí se dost na to, aby se rozptýlily. Takže voda vypadá stejně jako to, co je kolem ní. Ale sníh funguje podobně jako zrcadlo. Skládá se z biliard miniaturních ledových krystalů, který mají ostrý, různě orientované plochy. A co udělá světlo, když narazí na tyhle krystaly? Odrazí se. Úplně všude. A vznikne totální chaos. Každá ploška krystalů odrazí a zlomí světlo úplně jinak. A protože sníh neodráží jenom jednu barvu světla, odráží vlastně všechny barvy dohromady. A to v našich očích působí jako bílá. Pokud nevíš, jak funguje světlo a jeho barevný spektrum, myslím si, že na to má video nějaký týpek, jak se jmenuje Jupmaster 777 nebo něco takového. Jo, už vím. Ten kanál se jmenuje Jupův průvodce galaxií. Dej mu odběr, je to docela Eminem. Tak, tady si to uklidím. Hele, Dorně Balström. Můj bratranec z 9. kolene. Co tady děláš? No tak, to je plynový? Já no, to jsem koupil v Německu. Jo, tam do těch věcí byly vždycky zapálený, kámo. Fajn. Těch vloček už spadlo asi na zemi docela hodně, ale jaká byla ta největší? V roce 1887 někde v Montaně spadla tak obrovská vločka, že měla velikost přes 38 cm. Si vem, že jdeš po ulici, po chodníku a najednou ti na hlavu spadne vločka velká jak M-ková pizza, víš co? Proč mám v mrazáku ledové kostky a ne vločky, když tam zmrzne voda? Je to proto, že vločka ti vznikne jenom pokud necháš zmrznout vodu v plynném skupenství, neboli páru. Pokud je tekutá, přizpůsobí se místu, ve kterém ta voda leží. Proto tam nemáš vločky, ale jenom jednu ledovou kostku, která by byla dokonce schopná zandat I It was a good day. Chápeš, ne? Jako ledovou kostku, jako Ice Cube v angličtině. Jako ten rapper. Takže až příště uvidíte další sněhovou vločku, vzpomeňte si na to, že za každou vločkou je tak promyšlený vědecký plán, že to snad fakt může vymyslet jen příroda. A jestli se vám líbí, jak rozkládám vesmír na ty nejmenší částice, určitě mi můžete dát like a odběr. A taky mi můžete napsat komentář, co bych měl do příště zlepšit a jak se třeba máte. Strašně mě to totiž zajímá a určitě to nechci jenom proto, abyste podpořili algoritmus. Uvidíme se. Hasta rok, kámo. Uvidíme se příště. Já jsem Jup a tohle je můj průvodce galaxií.